Není týdne ani dne, aby západní sdělovací prostředky nepřinášely senzační zprávy z naší republiky. Kromě některých deníků a týdeníků to jsou především rozhlasové stanice Svobodná Evropa, Hlas Ameriky, BBC a další. Na objektivnosti informací jim příliš nezáleží. Všechno, co může posloužit ke zpochybňování přestavby v naší zemi, má přednost a zelenou. S tímto cílem například BBC odvysílala 28. srpna letošního roku následující zprávu. Krajský soud v Hradci Králové zamítl odvolání Františka Stárka a Uvy Vojtkové proti rozhodnutí okresního soudu Ústí nad Orlicí, který odsoudil Františka Stárka na 2,5 roku vězení s přísnějším režimem, to je takzvané druhé nápravně výchovné skupině, a k propadnutí věcí, které u něho zabavila policie, a Ivu Vojtkovou na 1 rok podmíněně. Soud v Hradci Králové je uznal vinnými z trestného činu pobuřování a původní rozsudek potvrdil. Obdobně informovali také Svobodná Evropa a Hlas Ameriky. Proč tak velký zájem? Proč se odvolacího řízení zúčastnili zástupci velvyslanectví Spojených států amerických a Velké Británie v Praze? Zřejmě proto, že František Stárek, to je on, je signatářem Charty 77. A to je v protičeskoslovenské propagandě karta, na kterou se sází. A co západní rozhlasové stanice tak pobouřilo? Poslechněme si ještě jednou BBC. František Stárek byl souzen za to, že vydával nezávislé kulturní časopisy Okno a Oknoviny a Iva Vojtková za to, že mu přitom pomáhala. Termínu nezávislí přisvojují ve svém slovníku západní sdělovací prostředky ve vztahu k naší zemi jednoznačně význam objektivní a demokratický. Zalistujme tedy v demokratickém oknu, které je určeno především mládeži. Tohle je například citát z článku signatáře Charty Ivana Jirouse. Už aby Gorbačova zastřelili, přistihuju se při tomto bezbožném přání, aby byl zase tam, kde patří. Najdeme tu i více či méně zakryté výzvy ke konfrontaci se státní mocí. Veškeré formy boje, které disidenti používají, jsou vlastně předpotopní a neodpovídají stavu věci. Jsou to vlastně věci stavějící na informatice, to znamená dopisy, petice. Jediná šance totiž je v tom, že svou věc, jak si tlakem jí samé, vyvzdorujete. O tom, jak má ono vyvzdorování vypadat, vypráví konec konců i náš pořad. Provokace, urážky, agresivita. František Stárek nebyl zrovna z Laciného kraje. Svědčí o tom i dopis, z něhož je zřejmé, že za jeden výtisk ilegální tiskoviny Okno inkasoval 50 korun. V rámci inovace začal Stárek nabízet i takzvaný videomagazín Okna. Technická kvalita nebyla nejlepší, ale každý začátek je těžký. V čem je toto dílko zajímavé? Ukazuje, a to bez jakýchkoliv příkras, úroveň zábavy některých signatářů Charty a jejich stoupenců. Mimo jiné tvrdí, že se stavem naší kultury je to velmi špatné. Tak se společně podívejme, jakou náhradu nám nabízejí. Tohle je jistý Jim Čert Horáček a ukázka jeho čertovské produkce. Jak je vidět, líbí se i signatáři Charty Václavu Havlovi. Tak má přece vypadat opravdové umění, že? A tohle už je závěr páně Horáčkova vystoupení. Konec vážnosti začíná prdel. Tak to snad stačí. Vraťme se k Františku Stárkovi.
Stárkovi je 37 let a mezi přáteli je znám pod přezdívkou Čuňas. V minulosti byl už dvakrát trestán pro výtržnictví. Poprvé v roce 1976 v souvislosti s vystupováním nepovolených skupin do Plastic People of the Universe a DG 307. O úrovni těchto skupin svědčí mimo jiné text k jedné z jejich písní. Zahoďte mozky, zahoďte srdce, zahoďte všechno, co vás dělá člověkem. Staňte se prasetem. V roce 1979 se František Stárek začal podílet na vydávání Okna, o němž už byla řeč. V roce 1987 přidal Oknoviny. Tato písemnost si v žádném případě neklade za cíl přispět k procesu přestavby v naší zemi. Programem je destrukce, skandalizování, nezájem o konstruktivní řešení problémů. Posuďte sami. Citujeme ze Stárkových Oknovin číslo 4. Kdo se chce s komunisty dohodnout na svých podmínkách, musí s nimi jednat z pozice síly. A jestliže ve Oknu není nouze o vulgární výrazy, pak Oknoviny si s ním v ničem nezadají. Co více může napovědět o úrovni autorů a konec konců i čtenářů. Tady v Letenské ulici v Praze 1 v pivovaru u svatého Tomáše, kde byl zaměstnán, František Stárek přemýšlel nad obsahem jednotlivých čísel Okna a Oknovin. V tomto domku v České Třebové, v němž bydlí Iva Vojtková, pak některá čísla Oknovin spatřila světlo světa. A komu byly Oknoviny určeny? Jedním z adresátů byl například signatář charty Jiří Rakaš, člen tzv. Hudební skupiny s příznačným názvem Hudební hluch. Podívejme se na krátkou ukázku z jejího vystoupení. K dispozici máme pouze nekvalitní amatérský videozáznam. Nicméně částečnou představu o umění, které skupina provozovala, si snad uděláte. Zdravé skupina Hradce, Hudební hluch, ale Ústav pozorního myšlení. Zahrajeme vám první písničku, která je o tom, jak se každý bojí a prostě odvedou s kurovným režimu. No, strach. Vezl strach. Ani já. A ani ty. Všichni máme strach. Strach z toho, co přinese zítřejší ráno. To jsou názory signatáře charty a člena skupiny Jiřího Rakaše.
Jeden jest na lidi. A nikdo jest na slyší. Ani já. A ani ty. Všichni máme strach. Co přinese zítřejší ráno. Tolik ukázka z vystoupení skupiny Hudební hluch a některé názory jejího člena, signatáře charty Jiřího Rakaše. Tohle už je Paříž. Od roku 1956 tu sídlí redakce emigrantského čtvrtletníku Svědectví. V jejím čele stojí dlouholetý spolupracovník americké zpravodajské služby CIA, poúmorový emigrant Pavel Tigrit. František Stárek odtud dostával nejen duchovní, ale i materiální podporu. Citujeme z výpovědi svědka Jaroslava Havelky. V roce 1988 jsem byl na dovolené s manželkou v Rakousku, Německé spolkové republice a ve Francii. Při odjezdu jsem se dozvěděl od Stárka, že se mám stavit v Paříži u pana Tigrida a pana Pelce. Při vzájemném rozhovoru jsme hovořili o činnosti pana Stárka, o činnosti charty. Při této příležitosti jsem se zmínil o vzkazu pana Stárka, že by potřeboval nějakou mašinu. Při zpáteční cestě jsem se vrátil do Paříže, kde jsem se opět setkal s Tigridem a Pelcem. Měl jsem vyřídit pozdravy a dále jsem měl Stárkovi vyřídit, že to všechno zařídí. Když se vrátila Vojtková z Paříže, tak nám řekla, že byla také všude jako my. Že si od nich přivezla stroj, co chtěl Stárek, že za něj nic neplatila. Psací stroj to nebyl ledajaký, ale moderní Xerox 630 s pamětí. Iva Vojtková k němu dovezla i potřebné diskety. František Stárek však dostával i další pomoc. Toto je 9 kusů poukázek v celkové hodnotě 10 000 tuzexových korun, ještě těch starých. Na adresu Františka Stárka je zaslala firma Bezenek, která v Rakousku zastupuje Tuzex. Jistě slušná odměna za vydávání okna a oknovin, co říkáte. Tuzexové poukázky dostával František Stárek i odjinut, například prostřednictvím západoněmecké firmy Alimex od jistého Milana Kubese z Míchova. Tohle je vizitka na zvonku jeho služebního bytu. Pan Kubes, který si dnes říká podplukovník, opustil Československo v roce 1969. V Míchově se patrně usadil, protože mu vždy chutnalo pivo. Emigroval z obavy před trestním stíháním za rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví, kterého se dopustil jako zaměstnanec pražských inženýrsko-průmyslových staveb. Dnes v mnichovském takzvaném domě přátelství nabízí novým emigrantům služby výměnou za zajímavé informace. Kromě toho zabezpečuje pro Pavla Tigrida expedici protisocialistických tiskovin do Československa. Není sám. Tohle je například další Tigridův spolupracovník, americký student Kenneth Eric Senery. V Československu byl celkem 6krát. Vždy plnil stejný úkol – předat zásilku a instrukce pro další nepřátelskou činnost některých československých občanů. Poté od adresátů vyzvedl předem objednané pomlouvačné pamflety pro emigrantské tiskoviny a Svobodnou Evropu. Další kurýr, holandský státní příslušník, přivezl do Československa kromě jiného i dopis pro Františka Stárka, podepsaný Milanem Kubesem. Potřeboval bych co nejvíce nejrůznějších čísel v okna. Není vyloučeno, že bych za to sehnal nějaké peníze, které bych ovšem poslal tobě. Sdělili bychom ti datum a hodinu, kdyby to někdo, cizinec, vyzvedl. Přibližně krátce po polovině března. Pokud to zařídit můžeš, ten člověk, který by to vyzvedl u tebe, se prokáže tou samou vizitkou. Srdečně zdraví podplukovník Kubes. Tolik dopis. Jeho text jen potvrzuje, že František Stárek patří k těm, kdo udržují spojení s nepřátelskými centry v zahraničí. Důkazy o jeho činnosti
směřující k narušování procesu přestavby v naší zemi, byly nesporné. Proto byl v souladu s platnými československými zákony odsouzen.